uctivě, dobrý večer, dámy a pánové. Děkuji. Pak asi jste zaznamenali stejně jako já, že probíhá velká policejní akce s velmi podivným názvem Vidkun, což mě nejdřív zarazilo. Vidkun. Ale ono je to podle norského politika Kislinga, což byl takový kolaborant fašistický, tak to mě uklidnilo potom, ale ta akce jinak jako ta má grády, protože co jsem čet, zatím teď bude trvat, než se něco dozvíme, ale oni tam nějak sbírají policisty a politiky a tak dále, to bývá nervák, protože oni některý pochytají jedny a pak se to klidně otočí a se pochytají navzájem. A víte, jak je to u nás, pak se zjistí, že soudce, co to soudil, byl největší společník a tak dále. No nicméně, já to vítám a považuji to za velmi pozitivní, i když musím říct, určitý dopad to na mě má taky. Dneska šla jenom poštačka v baráku, už jsem byl nervózní, kdo to k nám leze, ale že člověk nikdy neví. A ona ta nedůvěra, kterou máme v zemi obecně velikou, vede i k tomu, že my jsme prodávali tady ten gauč, chtěl bych poděkovat panu kupci, že ho koupil a koupil ho za velmi pěknou částku a my věnujeme nadaci Emil, jak už jsem říkal. A já jsem si všiml, jak jenom prodáváte gauča, zase kolem toho plno nedůvěry. No prej to draží a oni to prej dají dětem a všude je to prej. A no, Bůh ví, jak to je a bylo tam tolikle a pak to někdo změnil a tak dále. Prosím vás, dobře, já chápu tu nedůvěru, ale pak je potřeba držet se prvního detektivního jaksi pořekadla nebo pravidla motiv. Motiv, proč bychom tady prodávali gauč? A teďko jako co s tím? Jako kde bychom tam kradli? Nebo když to dáváme dětem, co bychom jako dělali? Nebo kam by ten gauč zmizel? Motiv. Takže přátelé, jestliže chceme mít v té zemi trošku normální poměry, tak taky není možný podezírat každýho a pořád. To opravdu ne.